Obyvatelé jihozápadních Čech začali podepisovat petici za zachování dosavadního rozsahu lůžkové péče ve strakonické nemocnici. Petice upozorňuje na nejistotu, která panuje ohledně dalšího financování provozu nemocnice. Členové petičního výboru, mezi nimi je například i poradce prezidenta Josef Kalbáč nebo režisér Zdeněk troška připomínají, že v současné době nemocnice Strakonice funguje v nejasné situaci. Ta se týká hrozby úplného zrušení nebo snížení počtu lůžek stávajících oddělení. Podle autorů petice nepříznivou situaci umocňuje rovněž fakt, že Všeobecná zdravotní pojišťovna se všemi jeho českými nemocnicemi, Strakonickou nevíjímaje. je, k 31. prosinci 2012 ukončila smluvní vztah, tím zesilují tlaky na omezování úhrad za poskytované zdravotní služby. Petice proto požaduje nerušit stávajících 13 lůžek kožního oddělení a nesnižovat počet lůžek chirurgického a gynekologicko-porodnického oddělení. Ty petice musí získat podporu tak silnou naší veřejnosti, abychom při dalších jednáních, které bude nutno vést, na úrovni možná VZP, možná i pana ministra zdravotnictví, aby touto peticí jsme podpořili tu myšlenku, aby tato oddělení zůstala zachována v rozsahu, který je dosud. Organizátoři petice připomínají, že pokud by například došlo ke zrušení lůžkové části kožního oddělení ve Strakonicích, pak pro celé jižní Čechy zůstane pouze jedno takové oddělení, a to v českých Budějovicích. Přitom spádovou oblastí pro Strakonickou nemocnici je v tomto ohledu nejenom samotné Strakonicko, ale i Písecko-Prachaticko a část sousedního Klatovského okresu. Rovněž zhlasování na fóru Zdravého města Strakonice vyplynulo, že většina občanů Strakonice klade důraz právě na zachování rozsahu lůžkové péče ve Strakonické nemocnici. Chceme, aby tady ti lidé žili, aby tady zůstali, aby to území někdo zpravoval, takže musí být o ně postaráno i z toho hlediska zdravotnického, nejen těch sociálních, hospodářských, společenských a jiných, jiných věcí, které mají vliv na to, aby tu ti lidé chtěli být a žít.